Ahoj, vítám vás u nového videa o dětských knížkách a dneska tady pro vás mám výpůjčky z knihovny za měsíc únor. Jako první bych vám chtěla představit knížku Marky Míkové, kniha FOS z nakladatelství Baobab. Nakladatelství Baobab je poměrně zajímavé nakladatelství, které samo o sobě prohlašuje, že je alternativní nakladatelství ilustrovaných knížek pro děti, ať už teda z původní české tvorby nebo z překladů ze zahraničí. A já musím potvrdit, že rozhodně zajímavé opravdu je a alternativní taky. Osobně si knížky z tohoto nakladatelství řadím do takových třech skupin. První skupina je takzvaná skupina wow, kdy si říkám při čtení, jako to je úžasný, to je geniální, to mohl někdo vymyslet, to je prostě všechno tam funguje. Pak je prostřední skupina, která jako je tak, jako řekněme, trošičku nějaká. Třeba se mi líbí ilustrace, ale text tam úplně nesedí, nebo se mi líbí text, ale už mi tam zase nesedí ty ilustrace. A poslední skupina, které si říkám, co? To jako nechápu, nevím, co to je, nechápu to, asi to není určeno mně. Já jsem moc ráda, že takové nakladatelství tady u nás je, protože tím, že máme každý jiný vkus, tak to, co právě já třeba vůbec nechápu, tak pro někoho to může být ta wow knížka a může to pro něho být něco úžasně nového a objevného. Knížku Marky Míkové bych zařadila do té prostřední skupiny, protože se mi třeba hodně líbí ilustrace Darie Čančíkové, které jsou tak trošku netradiční, ale ten příběh mě až tak úplně nezaujal. Je to o holčičce, která se jmenuje Hredka a tím, že se vyseká na skejtu, tak se dostane do takové zvláštní země, která mimo jiné hrozně připomíná Island a prožívá tam taková, řekněme, netradiční dobrodružství. Nejdřív se promění v řetkvičku, pak se promění v červenou barvu, pak se promění zase v holčičku, pak se promění v papuchalka a pak už jsem se v tom úplně ztratila a ten konec mi přišel úplně nelogický a vůbec mi tam nezapadnul. Knížka bych řekla, že je určena spíš starším dětem, možná až 10+, protože ten text je takový možná i lehce zmatený, hlavně ten konec, jak říkám, ten jsem sama nepochopila. Ale rozhodně zajímavá zkušenost a klidně si ještě něco od Marky Míkové ráda půjčím. Jako druhou tady mám naprosto úžasnou knížku Tomáše Končinského a Barbory Klárové, která si v loňském roce naprosto zaslouženě získala cenu Magnesia Litera v kategorii pro děti a mládež. Pokud jste doteď nevěděli, co to je entropie, tak díky téhleté knížce to zjistíte. Entropie je totiž nepořádek, chaos, neuspořádanost, stárnutí a opotřebování věcí. Mimochodem za to, že se na vaší oblíbené halence objevil flek, nebo že váš oblíbený hrneček má najednou prasklinu, nemůžou vaše děti, ani manžel, který se po 100 letech rozhodl, že bude umývat nádobí, ale za to můžou skřítci entropíci. Hrdinou tady téhle knížky jeden takový skřítek je. Jmenuje se Překlep, chodí ještě do základní školy stárnutí věcí, kde se učí, jak vlastně mají věci ničit a jak mají dělat ten nepořádek a hrozně se těší na tu svoji budoucí kariéru, kdy bude lidem pomáhat v tom, že jim bude dělat ten nepořádek. No ale najednou dojde takového prozření, kdy zjistí, že lidi vůbec nejsou rádi, že se jim jejich věci ničí, že se rozbíjejí, že mají doma nepořádek a je z toho nešťastný a rozhodne se s tím něco dělat. Co přesně se s tím rozhodne dělat, to vám neřeknu, to si přečtěte a hlavně taky, jak to dopadne. Určitě je ale dobré vědět, že poučení z této knížky je, že je potřeba, aby věci stárly, aby ten svět pokračoval dál a taky, že všechno má svůj konec. O krásné ilustrace v této knížce se postaral Daniel Špaček, který mimo jiné tady vzadu vykreslil i všechny hlavní postavy knížky, takže to je dobré si dopředu prohlédnout. No a tady nakreslil taky všechny, kteří se zasloužili o to, aby ta krásná knížka vyšla. Pokud byste ji viděli v knihkupectví, tak byste možná viděli trošku jinou obálku. Patrně na ní byl takový nějaký zvláštní přebal, který knihovna z praktických důvodů sundala, aby ji mohla opatřit svým vlastním obalem a prodloužit tak životnost té knížky. Takže Překlep až Kralou naprosto skvělá knížka pro děti už řekněme tak od těch 6 let. A mimo jiné knížku vydalo nakladatelství Albatros v roce 2016. Tentokrát tady mám knížku z nakladatelství Euromédia, Bráška je taky ježek od Jiřího Kahouna. Jiří Kahoun je zdatný vypravěč, má za sebou už přes 40 dětských knížek a mimo jiné je to taky tvůrce Včelích medvídků. Příběhy jsou o ježčích brážcích, kteří prožívají různá dobrodružství, která jsou poměrně jednoduchá, taková milá, něžná, není tam žádné jako nic strašidelného a řekla bych, že knížička je určena opravdu těm menším dětem. V knížce je sice napsáno, že je pro děti od 5 let, ale já bych si troufla říct, že i mladší děti to úplně v klidu poberou a budou se u toho bavit.
Délka kapitol je úplně geniální akorát na takovéto čtení před spaním, takže rozhodně doporučuji. No a o ilustrace se postaral Karel Franta, který bohužel v loňském roce zemřel, takže je to taková pěkná vzpomínka na něj. Práška je taky ježek. Jako další tady mám knížku Toma Šempa Celý svět v obrázcích s nakladatelstvím Mladá fronta. Knížka je opravdu krásná, ale já se vám musím přiznat, že pro mě byla zklamáním. Já jsem si totiž celou dobu myslela, že to je knížka zeměpisná. Patrně mě zmátla tady ta předsádka, kde jsou vlajky různých států světa. A já jsem nabyla přesvědčení, že když je tam kapitola třeba bydlení, tak tam prostě budou ukázány domy z různých koutů světa, jak žijí Eskimáci, jak žijí v Egyptě, jak žijí, já nevím, v Polynésii, jak se žije v Evropě. Nebo když je tam prostě kapitola jídla, tak tam budou různá jídla z různých koutů světa. A ono to tak není. Ta knížka je opravdu krásná, má plno úžasných drobností a je nádherně podrobná, ale není to, co jsem od ní očekávala a já už jsem se pak nedokázala přeonačit a nadchnout se pro ní. Knížka rozhodně stojí za to, abyste si ji prohlídli nebo půjčili třeba v knihovně, protože si myslím, že dětem se bude líbit, je tam hodně drobností. Pokaždé, když ji otevřete, tak tam objevíte zase něco úplně jiného a nového. A ilustrace jsou krásné, teda to musím uznat, že ty ilustrace jsou fakt boží. Knížka bych řekla, že je určená klidně pro menší děti, předškoláky, mateřáky, záleží, jak vaše dítě vydrží u knížek, ale i pro prvňáky, druháky, třeťáky, protože ty podrobnosti jsou tam fakt super. Celý svět v obrázcích. Ovšem knížka, která mě naprosto nadchla, je Cesta časem od Petra Gesse z nakladatelství Kniha Zlín. A je to přesně to, co jak se to tváří. Světové dějiny v obrazech. Začínají velkým třeskem a končí současností. Celou knížku propojuje taková časová řeka, po které plyne ta naše historie, a ty naše události, vývoj lidstva. A v těch různých menších poznámkách tady na okrajích můžete hledat odkazy na další události a třeba osobnosti. Není to vyloženě encyklopedie, kde byste se dozvěděli úplné podrobnosti o těch událostech, je to spíš vždycky takové naťuknutí a je potom na vás a na vašich dětech, abyste dál hledali. Třeba, já nevím, je tam o tom, jak upálili Johanku z Arku, tak je na vás, abyste potom zjistili, jak to přesně s ní bylo a co tomu předcházelo a podobně. Mně se hodně líbí styl ilustrací, kde je takový kontrast té tmavé a světlé, doplněno sem tam nějakou tou barvičkou, ale jinak je to takové spíš jednodušší, možná až trošku strohé, ale rozhodně velice zajímavé. Knížku určitě doporučuji jak dětem, tak i dospělým, protože já jsem se u ní skvěle bavila a dokonce jsem se i dozvěděla něco nového. Tak tady už máme poválečná doba. A poslední knížku, kterou tady pro vás mám, je Justinka a asistenční jednorožec, kterou napsala Kateřina Maďarková. Knížka vyšla už v loňském roce a vyvolala takový rozruch. Mně se dostala do rukou teda až teďka a já musím říct, že ten nápad předepsat jednorožce jako lék je rozhodně originální a zajímavý, ale pro mě byla knížka trošičku zklamáním. Já jsem od ní čekala, že bude taková víc jakože dobrodružnější. Ona byla spíš taková jakože jemná, něžná, ale taková jakože trošku tam chybělo mi asi nebezpečí. Čekala jsem, že to bude trošičku možná nebezpečnější. Justýnka Hubertovi, což je ten jednorožec, poměrně rychle podlehla, nechala se hned jako předělat, vůbec jako nějak neodolávala, že by se vrhala zpátky k matematice nebo podobně, to se možná od ní čekala. A hlavně těch fantazijních dobrodružství tam bylo trošičku málo. Myslela jsem, že jich tam bude víc. Co musím ale vyzdvihnout, je rozhodně konec, protože na konci Justinka zjistí, že je sice fajn mít vymyšlené kamarády, ale stejně tak důležité je mít ty skutečné kamarády kolem sebe a že je dobré si je i najít a aktivně hledat, nejenom sedět a čekat, že nám někdo spadne do klína. Co musím ještě vyzvihnout, jsou naprosto boží ilustrace Lény Brauner, které jsou fakt, fakt nádherné. Knížka je určena pro děti od 7 let, což bych řekla, že je naprosto v pořádku, klidně i třeba 5-6, záleží, jak máte vyspělé děti, ale je to příběh velice něžný, hezký a bude se líbit. Já vám děkuji, že jste mě dosledovali až do konce. Do komentářů pod videem mi určitě napište, jestli jste něco z toho četli, jak se vám to líbilo a co vůbec si o tom myslíte. A já se na vás budu těšit v dalším videu. Čau!